Vítejte na dnešním livestreamu v rámci podcastu Finance prakticky. Moje jméno je Michal Doubek, jsem finanční poradce a lektor finanční gramotnosti a již 15 let pomáhám ostatním pracovat s jejich penězi, učím je finančně plánovat a efektivně dosahovat finančních cílů. Dnes jsem si vybral téma investiční, a to investování do dluhopisů. Zajímá mě totiž, jestli do dluhopisů se vyplatí investovat, jestli se toho máme bát, jestli vůbec dluhopisy patří do portfolia investorů, případně do portfolia drobných investorů. Na co si dát pozor, jaký je jejich vývoj, co nás čeká do budoucna, možná jaká je jejich historie, jak to vůbec funguje a tak dále. To si všechno zhrneme. My jsme už o dluhopisech mluvili, mohli jsme slyšet názor advokáta Jakuba Koudelky, byla to epizoda 81, v ní jsme se bavili o tom, když už třeba nějaký dluhopis mám nakoupený, půjčil jsem peníze firmě, které jsem chtěl třeba pomoct nebo jí podpořit, půjčil jsem jí peníze za nějaký úrok a ta firma třeba zkrachovala nebo mě vyplatila pozdě úrok, nesplatila mi potom tu jistinu a tak dále a bavili jsme se o tom, jak vůbec postupovat, když se něco takového stane, jaké jsou formy zajištění dluhopisů, co je jenom buzzword, co je jenom marketing a na co se můžeme opravdu spolehnout. Takže tohle téma, pokud vás zajímá nebo pokud už jste investoři do dluhopisů, tak si můžete pustit epizodu číslo 81. Dneska se na to podíváme. Půjdeme o ten krok před to, to znamená, pokud například mě někdo bude nabízet nějaké dluhopisy nebo se chci rozhodnout, že dluhopisy si chci dát do portfolia jako nějakou diverzifikaci, tak jak se na to dívat. No a pozval jsem si na to specialistu na dluhopisy a tím toho nebudu zdržovat, tím toho i vítám do mého online studia a vítám po mém boku investičního analytika, specialisty na dluhopisy a zakladatele webu dluhopisář.cz Martina Dočekala. Martine, ahoj, zdravím tě online, jak se ti daří? Ahoj, dobrý den, děkuju Michale za pozvání, celkem dobře, děkuju. Tak to jsem rád. Jsme ready, nebudem se asi zdržovat, ty jsi docela dost dobře dohledatelný i na internetu, takže si o tobě můžou lidi, když tak přečíst na Google, stačí dát Martin Dočekal dluhopisy, Martin Dočekal finance a vyjede o tom, myslím si, že spoustu odborných článků, tvůj web martindočekal.cz, dluhopisář.cz a tak dále. To si když tak ještě nazdílíme, ale pojďme začít rovnou s tím tématem. Když se podívám úplně na začátek a mohl bys nám v krátkosti říct, co to vlastně takový dluhopis je, pokud by nás poslouchal někdo, kdo neví přesně, co to je dluhopis, tak co to je za cenný papír a proč ho vlastně firmy, státy, možná municipality v zahraničí vydávají, co tím vlastně získávají? Je to prakticky druh cizího kapitálu, je to prakticky půjčka, pokud bych to měl připodobnit nějaké základní věci, tak je to vlastně půjčka danému státu, municipalitě, městu, kraji, fyzické osobě, firmě. Takže předpokládám, že dneska se budeme bavit zejména o těch firmách a je to o tom vždycky, vlastně jako u každé jiné půjčky platí, že ta protistrana vlastně je tu alfa omega, to znamená, že čím silnější je ten dlužník, tak tím za výhodnějších podmínek se může půjčovat a já můžu být klidnější při postupu menší riziko, když mu ty peníze naopak půjčuje. A s tím zostoucím rizikem naopak by měla růst ta moje odměna. Martin, někoho může občas napadnout, že takový dluhopis je třeba něco jako směnka, nebo potkávám se s tím, že směnka je pro lidi pochopitelnější než ten dluhopis. Dá se to ale jako přirovnat k sobě, nebo je to úplně něco jiného? Jakoby prakticky se to dá přirovnat, pořád je to druh té půjčky nebo podklad, na základě kterého si dvě strany mezi sebou půjčují peníze. Ty dluhopisy jsou z mého pohledu trošku hezčí než směnka, z jednoduchého důvodu směnka nemá úplně dobré právní podhoubí, a u toho dluhopisu se dá poměrně jako velmi hrát s mírou toho rizika nebo se zajištěním toho dluhopisu a toho rizika. To znamená, že ten dluhopis je v podstatě, když bych to zase nějakým způsobem zjednodušil, taková už smlouva mezi mnou jako investorem a tím věřitelem.
typicky tou firmou nebo státem nebo municipalitou. Dá se tam velmi dobře ošetřit nějaké podmínky, za kterých já vlastně jako investor té protistraně budu půjčovat ty peníze. Takže směnka je v podstatě taková, směnka je takový jednodušší možná nástroj, prostě potřebuji, hele, já ti půjčím a nebudu třeba mezi sebou řešit nějakou smlouvu a nějaký složitý parametry a tak dále, prostě ti půjčím peníze a ty mi podepíšeš směnku, že mě za nějakou dobu vrátíš něco a něco navíc třeba. U těch dluhopisů je to takový, může být sofistikovanější. Přesně tak, jak říkáš, jo. Ve chvíli, kdybych řešil zanedbatelné částky v řádu tisíců a 10 000, je směnka za mě ideálním nástrojem. Ve chvíli, kdy se bavíme o vyšších 10 000, 100 000 a milionech korun, pak už je pro mě lepší variantou ten dluhopis, protože si můžu tam opravdu celkem přesně vyjasnit ty práva a povinnosti. To znamená, u té směnky já ti prostě ty peníze dám a co se s nimi uděláš, tak je zcela na tobě. U toho dluhopisu už si můžeme říct, hele, já ti ty peníze půjču na nějaký konkrétní projekt. Ten projekt musí být takovýhle, musí mít takovouhle ekonomiku. Ještě mi to zajistíš právě třeba paradoxně tou směnkou. Jo? Jo, nebo jiným majetkem. Prostě už se tam opravdu dá hrát s tou rizikovostí. OK, to znamená, pokud já se rozhodnu investovat do dluhopisů, tak je důležitý, že se stávám vlastně věřitelem té společnosti nebo tomu státu a půjčuju mu v podstatě peníze a on mě za to ten dluhopis je takový, ten dlužní úpis nebo nějaký potvrzení, nějaký ten teda cenný papír, který vlastně dostanu jako za to potvrzení a kde je napsaný, hele, splatím to za takovou dobu s takovým úrokem, takový jsou podmínky. Přesně tak, jak říkáš. Jo? OK, super. Tak to máme za sebou. A pojďme se, jak jsi říkal, budeme se dneska bavit hlavně o korporátních firemních dluhopisech, protože to je i ta tvoje specializace, tvoje téma. A je to věc, se kterou se ale asi podle mě i lidé budou potkávat nejčastěji, protože když pominu protiinflační dluhopisy, které se minulý rok hodně medializovaly a hodně prodávaly, i když už tady je máme snad od roku 2018 nebo 2019, ale tehdy, když inflace byla nízká, tak to nikoho moc nezajímalo, ale jinak státní dluhopisy obecně samozřejmě můžu si koupit, já nevím, turecký, ruský nebo americký státní dluhopisy, ale jako drobný investor se k tomu úplně asi nedostanu tak snadno. Tam budou i vysoké nominály, asi na to ani není reklama, ani mě to asi nikdo nebude prodávat a tak dál, že? Zase je to tak, jak říkáš, opravdu záleží, co jako investor hledám. Když bych ty dluhopisy rozdělil opravdu do těch nejzákladnějších kategorií, tak se můžeme bavit o těch státních. A jak jsme si tady řekli, je to půjčka a ta moje odměna by měla záviset na schopnosti té protistrany, s jakou pravděpodobností těm svým závazkům všem, nejenom těm mým, ale těm ostatním, které se nabírá, je schopná dostat. To znamená, dneska pokud budu půjčovat státu, tak ano, tak můžu půjčit Švýcarsku, Německu, Americe, nějaké jiné vyspělé zemi a samozřejmě ta moje odměna jako investora bude poměrně malá. Budou to jednotky nebo nižší jednotky procent. Naproti tomu můžu i na úrovni toho státu se vybrat Rusko, Turecko, nějaký jižní stát evropský nebo Jižní Ameriku a tam už samozřejmě se klidně dostanu zase na dvojciferné výnosy, ale zase s odpovídajícím rizikem toho, že ty státy prostě nejsou v takové formě jako třeba ta Amerika. Teď pominu nějaký tady geopolitický rizika, jak je na tom dneska, nebo není na tom Amerika fundamentálně. Ale a tohle vlastně platí, stejné měřítko platí vlastně i pro ty firmy. Můžu tady půjčovat velkému nadnárodnímu řetězci, který nebo nějakému konglomerátu, který působí v desítkách zemí světa, ale pravděpodobně ty peníze, když mu budu půjčovat, tak může tam být zaprvé ta bariéra toho vstupu, jak jsi říkal, že tam bude velký nominál toho dluhopisu, to znamená minimální množství investice, která ta firma vůbec bude chtít. A druhá věc, musím počítat s tím, že právě to riziko toho, že mi ten dluhopis nesplatí, je malé, takže i ten výnos bude poměrně malý, bude jednociferný, typicky dnes třeba 5-7%, něco takového. Ale je to důležitý point, to, co říkáš, to znamená i u dluhopisů platí prostě riziko rovná se výnos a funguje tam ten investiční trojúhelník, to znamená, že pokud prostě očekávám vyšší výnos, tak musím prostě podstoupit větší riziko.
Blbý je, nebo mělo by to takhle platit, blbý je, a to je jedno z témat, které bych chtěl vlastně dneska probrat, že třeba zrovna u těch korporátních dluhopisů to nemusí úplně nutně platit, že já můžu dostat vlastně nízký výnos, ale může to být vlastně vysoké riziko. Je to přesně tak a proto já jsem chtěl začít těmi státy, aby jsme se jakoby na nich ilustrovali to, že vlastně tam ještě do jisté míry platí to, že je to riziková záležitost, tak dostanu velkou odměnu. Je to málo riziková záležitost, dostanu menší odměnu a jestli vlastně na mě jako investorovi se rozhodnou, kterou tou cestou jít, nebo se to namaxovat. Jo? Můžu půjčit Rusku a můžu půjčit Americe. Je to vlastně jedno a nějakým způsobem se potom proměruje to riziko. Nicméně, pokud se vrátíme o těch firmních dluhopisech v naší české kotlině, tak je potřeba si uvědomit, že ten trh je poměrně mladý. Ono vzniklo v roce 2013. Reálně na ty trhy, ty firmy na to začaly reagovat 2015, 2016, 2017 a začaly vydávat ve větším dluhopisy. A ze začátku vlastně fungovala tady ta matematika, fungovala ta úměra toho, že ve chvíli, kdy ta firma byla riziková, tak i v době těch nulových úrokových sazeb, které tady byly před těmi 5-7 lety, tak oni dávali 8, 9, 10, 12% úrok ročně. A bylo to tak vlastně naprosto v pořádku, protože to reflektovalo to riziko toho, že ta firma je opravdu riziková, půjčuju jedné nějaké konkrétní okresní firmě s 20 zaměstnanci, malou historií a v tu chvíli vlastně ta moje odměna 12-15% je naprosto adekvátní. Bohužel se stalo to, že ty firmy, které ty dluhopisy začaly využívat ve větší množství a začaly využívat systémově pro to svoje podnikání, tak si velmi rychle uvědomili jednu nepěknou věc. Ve chvíli, kdy přijdou za investorem a nabízí mu vlastně tu adekvátní odměnu, to znamená do minulých sazeb 10% ročně, třeba si představíme, dneska by to bylo třeba 20% ročně, tak asi i tebe nebo spoustu posluchačů vlastně už ti to bude inklinovat k tomu, hele, to je asi rizikový, když dostávám 20% ročně, tak to asi není úplně v pořádku, tak ta firma ty peníze asi jako fakt hodně potřebuje, když je za ně ochotná vlastně platit takhle strašlivý úrok. No a to se vlastně stalo. Takže některé, dneska už to v případě firemních dluhopisů, takových které nejsou burzovně obchodované, takové ty, které na mě útočí přes ty e-maily, telefony, finanční poradce nebo nějakou jinou reklamou, tak dneska v podstatě se ustálily ty úroky někde na úrovni 8-12%, což ale mezi čase vzrostly sazby, takže tady ty dluhopisy by dneska měly nést reálně 15-20%. Ale oni nenesou. Proč? No, protože ty firmy si uvědomily, že ve chvíli, kdyby měly platit to, co mají platit, zaprvé je to pro ně nevýhodné, to je samozřejmě první a zásadní hledisko. No a to druhé, nikdo to nebude kupovat. Takže oni vlastně chytře zareagovali na poptávku vlastně toho trhu, nebo na vnímání toho trhu. Takže dneska mám vlastně moc hezký dluhopis za 8% ročně s nízkým rizikem, a vlastně odpovídajícím rizikem. No a zároveň mám stejný dluhopis s 8% mínusem nějaké jiné firmy, kde to riziko ale by měla platit 18 nebo možná i 28% ročně, aby to riziko bylo stejné. Nicméně prostě ty firmy na to takým způsobem zareagovaly, ty distribuční sítě na to tak zareagovaly. A dneska už to není úplně ten parametr, podle kterého by se ten investor měl rozhodovat za toho dluhopisu investovat či nikoliv. Super, děkuji za to, že to říkáš, že úrok, který za to dostávám, tak není ten jediný parametr, na který bych se měl koukat. Rozhodně neznamená nízký úrok, nízký bezpečí a můžu být v klidu. Jo? Ty jsi zmiňoval i to, že tady někdy v roce 2013 začal ve větším ten trh korporátních dluhopisů. Chtěl jsem se trošku pobavit o té historii, protože někteří si to už nemusí pamatovat a já si to taky pamatuju jenom matně. Vím, že někdy myslím v tom roce 2012 se nějak změnil zákon, co se týče o těch dluhopisech a nějak to upravilo. To neznamená, že ty dluhopisy nebo firmy nemohly vydávat dluhopisy i předtím, ale něco se změnilo a najednou se to otevřelo možná menším firmám, možná na to nebyl takovej tlak, možná ne všichni museli mít prospekt, možná nemuseli jít na burzu. Co se změnilo? Když bych se dostal do právní roviny, implementovala se nějaká evropská směrnice. Vlastně nedat bych tady zabíhal do nějakého velkého detailu. Je to ve zkratce. Je to o tom, že do toho roku 2013 vlastně všechny firmy, které si chtěly jít na trh pro peníze, tak musely udělat věc, kterou jste jmenoval, která se jmenuje dluhopisový prospekt. Což je 100-150 stránkový dokument, který vlastně dopodrobna popisuje, co ta firma dělá, jakou má historii, s jakými ekonomickými výsledky to dělá. Je to vlastně takové jako
povinná četba vlastně pro každého investora. To, že to potom v praxi moc investorů nečte, nebo dokonce ani zprostředkovatelů, je věc druhá. Ale mám na jednom místě všechny informace, které jsou potřeba, což je vlastně důležité. Jsou to jenom jsou to takové pojistné podmínky třeba k pojištění. Dalo by se říct. Přesně tak. Vlastně který taky lidi vlastně nečtou. Je to věc, co se stane, když. Nebo respektive, abych se já dokázal vůbec posoudit tu firmu, tak ona se před tou Českou národní bankou, která ten prospekt schvaluje pouze tady ty formální záležitosti. To znamená to, že tato firma uvedla. Nikoli to, zda firma je zdravá nebo ne. Na to bych tak rád upozornil, protože stále ještě je tady několik firm, které mají na těch svých webech obrovské logo České národní banky s tím, že jejich dluhopisy schválila nebo nějakým způsobem posvětila Česká národní banka a oni to vlastně marketingově trošku zneužívají. Česká národní banka neurčuje kvalitu nebo nekvalitu toho dluhopisu. Ona pouze garantuje to, že to penzum informací, které je potřeba pro to, aby se ten investor rozhodl, někde visí ve formě toho dluhopisového prospektu a všechny ty dluhopisové prospekty jsou na stránkách České národní banky, takže jsou ke stáhnutí, jsou online a jsou k dispozici těm investorům. Takže doporučuji, pokud už někdo chce investovat do dluhopisu, je ideální se ten dokument prostudovat. Ale jak jsme se tady řekli, je to dokument právní češtinou, je náročný, je dlouhý, je časově náročný a finančně náročný ho připravit. A to je vlastně důvod, proč ta implementace té evropské směrnice vznikla. Řeklo se vlastně to, že aby ty firmy nemusely podstupovat tady ten strašlivý proces, který je minimálně v jednotkách měsíců a ve stovkách tisíc korun nákladů, tak aby vlastně tady to dluhopisové financování, které do toho roku 2013 se týkalo zejména firm nadnárodních mnohamiliardových, pro představu to byly, já nevím, banky, Volkswagen Financial Services, podobní subjekty, opravdu jako mnohamiliardový nadnárodní skupiny, tak ty do té doby vlastně vydávaly dluhopisy a dělo se to a není to vlastně nový instrument. Nicméně v tom roce 2013 došlo k tomu, že se řeklo, každá členská země Evropské unie by si měla určit nějaký limit, u nás to byl 1 milion euro, někdo to má 3 miliony euro v rámci Evropy, prostě každá země to má trošku jinak. A do tohohle limitu vlastně ty firmy nemusí dělat ten dluhopisový prospekt. Stačí, když udělají pouze emisní podmínky, což je mnohem jednodušší záležitost toho, že v podstatě ta smlouva mezi mnou jako investorem a mezi tou společností jako dlužníkem a vlastně nemusí obsahovat vůbec nic, musí obsahovat vlastně jenom povinné náležitosti, což je, jak jsem tady už vlastně sám řekl, hodnota toho dluhopisu, respektive částka, kterou já jsem investoval, na jako dlouhou dobu jsem ji investoval a kolik za to dostanu. A na jaké bázi mi ta firma bude platit tu odměnu za to, že jsem jí ty peníze půjčil. Když to hodně zjednoduším. Oproti tomu ten dluhopisový prospekt je opravdu o tom, že tam musím uvést historii, musím říct, podnikám, jsem developer, tak podnikám ve stavebnictví jsou takovéhle trendy, jsou tam takováhle rizika, může se zhoršit situace a na všechny tady ty věci já tam vlastně musím upozornit. Proto je vždycky z pohledu běžného investora lepší, když půjde tou cestou těch prospektovaných dluhopisů, protože minimálně se dozví všechny ty informace, které jsou potřebné pro to jeho správné investiční rozhodnutí. U těch malých firm se někdy stává, že ty informace o sobě prostě nepublikují. Takže je to absolutní black box, černá schránka, neprůhledná záležitost a opravdu tam z pohledu běžného investora to riziko je vlastně stejné a srovnatelné s tím dluhopisovým kasínem, jak říkal jeden člen České národní banky, je to opravdu o tom, že v podstatě je to 50-50, jestli vám to vyjde, ta investice, anebo jestli o všechny ty peníze, nebo o drtivou většinu těch peněz přijdete. Ale tady ta směrnice vstoupila v platnost a spousta firm vlastně tady na tom vyrostla a dělali a do dneška dělají vlastně tady ty malé, říká se tomu podlimitní emise, to znamená ty, které nemají ten prospekt a jsou do toho 1 milion euro. Vlastně ten nápad byl dobrý. A to znamená, že pokud bych si chtěl půjčit víc než 1 milion euro, což je dneska nějakých 23,5 milionů korun, zhruba nějaký středový kurz, tak už musím dělat prospekt. Když to hodně zjednoduším, tak ano, pak tady existuje nějaký ještě institut neveřejné emise, ale tím se tady asi vůbec jako nezabýval. Není to ta věc, která by byla běžně na trhu k dispozici a se kterou by se investoři měli možnost setkat. Mm-hmm. Super, takže vlastně, jak říkáš, ten nápad byl dobrý. Bylo to o tom otevřít vlastně možnosti financování i pro menší střední firmy, protože samozřejmě udělat prospekt asi stojí nějaký peníze, nějakou dobu to trvá, musí mít nějaký právníky a tak dále, což samozřejmě firma, která potřebuje třeba jenom, já nevím, 5-10 milionů korun jako nějaký dofinancování něčeho ještě třeba k bankovnímu financování, tak
se to pro ně nevyplatí a to byl asi ten, to byl ten účel. Chápu to správně. To byl ten motiv a vlastně to funguje a funguje to takhle celosvětově, funguje to takhle dlouhá léta. Jo. Pro představu, v Americe se tady tím boomem firmních dluhopisů prošly v 90. letech a až 0. letech. Ten nástroj jako takový vlastně není špatný. A tím a hlavně bych tady rád ještě řekl, že vlastně to, že to není prospektovaný dluhopis, neznamená, že tam je rovnítko mezi špatný. Tím, že je to špatný dluhopis. Může tady být firma, která ty dluhopisy používá správně, přesně jak říkáš, třeba pro dofinancování equity. Takže typicky, když si představím nějakou takovouhle situaci, pro kterou by tohle bylo použitelné, mám tady menší developerský projekt, když se budu bavit o těch developerech, což bylo i nejčastější použití firemních dluhopisů u nás. Mám tady projekt za 50 milionů korun, z toho 35 milionů korun mi půjčí banka, 10 milionů mám já jako investor nebo jako developer a potřebuji přesně těch 5 milionů korun, který potřebuji někde sehnat. A místo toho, aby se to řešil po těch směnkách anebo někde pokoutně, tak jsem se na to vydal dluhopisy, zaplatil za to těm investorům. Tím si získal ty peníze, které potřebuji, postavil projekt, vrátil jim peníze. Vlastně všechno v pořádku. Jo, jenom je problém, že u některých firm se to trošku zvrtlo. A co se vlastně konkrétně zvrtlo a proč se to tak stalo? Víme i ten, dokážeme zanalyzovat ten důvod, proč se to tak zvrtlo? Za mě je to opět nějaká nerozvážnost, ani ne, no... Za mě je vlastně ta chyba na obou dvou stranách toho stolu. Jak na straně těch firm, které tady ty, můžeme je neklidně nazývat prašivými dluhopisy, vydávají, tak zároveň i na té druhé straně těch investorů, kteří tohle kupují. Jo, pokud prostě stojím se za tím, že pokud nejsem finančním odborníkem a nejsem schopen pokročilé fáze orientace ve finančním výkaznictví, to znamená orientovat se v účetnictví té firmy, tak bych do toho neměl investovat, protože jak jsme si tady řekli, firmní dluhopis je o tom fundamentu, o tom pozadí, o té ekonomice, o tom, jakému dlužníkovi půjčuju, jestli půjčuju tomu Rusku anebo té Americe. A vlastně to stejný funguje i u těch firmních dluhopisů. A tohle je riziko, nebo tohle rozlišení děláme na základě ekonomických dat, pokud v nich nejsem schopen číst, měl bych se tady tomu nástroji zcela vyhnout. Pokud jsem toho schopen, pak je to o tom podívat se na ten konkrétní projekt, na toho konkrétního podnikatele, na jeho historii a zvážit si, jestli ten nabízený úrok je adekvátní tomu podstupovanému riziku nebo ne. Ale to už je opravdu nějaká vyšší dívčí. Takže ten nástroj jako takový je v pořádku. Trošku co se zvrtlo je samozřejmě, že vždycky jako v každém oboru platí, že nějaké procento těch lidí, kteří se v něm pohybují, to nemyslí úplně správně. Je to vlastně, když bych to připodobnil, ne všichni lékaři asi budou špičkoví odborníci na svém místě, ne všichni provozovatelé restaurací budou nabízet špičkové služby a vynikající jídlo. Vlastně to funguje v celé ekonomice. Tak stejně tak to vlastně funguje i v těch firmních dluhopisech. Našlo se nějaké procento podnikavců, kteří buď ty peníze opravdu, jako by tam nebyl žádný business model ani opravdu je prostě prvoplánově chtějí ukradnout, případně je to nějaká kombinace s naivitou, to znamená, že to byli lidi, kteří si vlastně takhle půjčili peníze od nic netučících retailových investorů a já tomu říkám, zkusili si podnikat. Jo, to znamená, že řekli, hele, počte mi tady 20-30 milionů korun, já si jako k sobě stáhnu a pak se začnu dělat, zkusím si dělat development, podívám se, jako, jak se dělá development. Jo, a to samozřejmě díky tomu, jak funguje podnikatelský prostředí, tak prostě mnoho z nich to semlelo zcela logicky. Když vstupuji do nějakého oboru bez zkušeností a zjistou dávku naivity, je velká pravděpodobnost, že to dopadne bohužel špatně. Je fakt, že vlastně jako spoustu firem si takhle půjčilo peníze a ne na konkrétní projekt, že si vlastně narejzovali peníze a pak řešili, kam vlastně ten kapitál alokovat. A když se to nějak nepodařilo, tak, protože jak říkáš, jo, ne nutně všechno musí být scam nebo podvod, Ponziho schéma a tak dále, to bych řekl, že možná samozřejmě i když tyto jsou asi nejvíc medializovaný, tak to bude z celkového počtu těch dluhopisových emisí nějaká jako minorita, ale já si třeba i pamatuju, že opravdu před těmi 10 lety začínaly firmy nabírat jako armádu zprostředkovatelů, kterým nabízeli provizi vlastně za to, že budou teda běhat po těch lidech, po těch babičkách a po těch drobných investorech a prodávat jim vlastně nějaký dluhopisy, nějaký firmy s líbivým příběhem, jak tady někde něco postaví nebo pomůže lidem, jaký mají super projekt a tak dále. Takže on i na ty lidi, na ty drobní investory byl jako vyvíjen
tlak v tom, že samozřejmě na spořícím účtu, jak si říkal, tehda prostě dostali nula, hledali nějaké možnosti, no a on jim prozrovna přišel někdo prostě nabídnout tento skvělý garantovaný produkt vlastně s garantovaným výnosem. Tam jsou, jak jsem říkal, vždycky, jakoby, já bych nerad jakoby tady říkal, tahle strana mince je špatně a tahle je správně. Jo. Vždycky je prostě tam prodávající a kupující. Obě ty strany nesou stejný díl viny, když se to nepovede teda. Ale je to přesně, jak říkáš. Vstupovaly tam firmy, které tam vlastně neměly co dělat. Nicméně potřeba se uvědomit, že trhu se tedy, že 95% toho trhu je správně. Pokud se bavíme opravdu o podvodech a o schématech, které jsou neudržitelné, bavíme se opravdu o minoritě toho trhu. Zbytek toho trhu v globálu funguje. Ty firmy prostě si počují ty peníze na to, co mají, splácejí je, vrací je. Ten trh funguje. Pak je tady prostě těch 5% těch podnikavců, kdy je to opravdu prvoplánový podvod, nebo je to naivita, nebo je to nějaká kombinace obojího a vlastně nedopadne to. Myslím si, že i tady z těch 5% ve chvíli, kdy ty podnikatelé do toho vstupovali, nevstupovali do toho s tím, já ty lidi okradu. Vstupovali do toho, já se tady postavím ten malý barák nebo ho zrekonstruuju a přeprodám ho a vlastně to všechno musí být, protože jsem to spočítal. No ale potom prostě přišly nějaký vlivy, se kterými oni nepočítali, právě typicky díky té neskušenosti s tím daným oborem. No a ve chvíli pak prostě na konci dne zjistili, že jsou minus 10 milionů prostě a nemají to z čeho vrátit. Takže tam potom začínají ty problémy. A ten druhý problém byl, přesně jak jsi říkal, ty finanční distribuce. Ještě ve chvíli, kdy to ty lidi používali takhle, to znamená na dofinancování equity, mám malý projekt a potřebuju ty dluhopisy použít na projektově vlastně, na konkrétní projekt, na konkrétní užití, je to správně, tak ty dluhopisy mají fungovat, fungují a snad i budou fungovat, pokud tady to malé procento nezbytníků ten trh úplně nezničí reputačně, protože samozřejmě u těch, kteří to vyšlo, tak o těch se nepíše, ale u kterých to nevíde, tak o těch, ty jsou mediálně vděční a ty se propírají potom v těch médiích, takže to je potom ten problém, který vrhá to špatné světlo na celý ten trh. A ten poslední díl viny je ta distribuce a to špatné použití dluhopisů. Takže tady vyrostlo několik skupin, které se vlastně v těch dluhopisech zhlídlo. Pořídili si ty distribuční sítě, nebo respektive uplácejí dneska nějaké poradenské sítě, aby jim ty peníze systémově nosili. A tam opravdu záleží na tom, jakoby, o jaké konkrétně bychom se bavili. Některé to asi zvládnou, některé to asi nezvládnou. Ale tam už je to špatně. Jo. Dluhopisy opravdu mají fungovat jako doplněk financování nebo jako diversifikační prvek vlastně financování firmy, nikoli jako nosný prvek. A ve chvíli, kdy začaly tady ty firmy takhle fungovat, tak je to vlastně z mého pohledu začátek konce. Můžeme si to klidně jako tady říct otevřeně. Je to o tom, že oni dneska narizujou nebo získají z toho trhu 100 milionů korun, 10-15 milionů korun, dají těm zprostředkovatelům, 10-15% jsou dneska provize, které se vyšroubovaly za těch několik let na absolutně nesmyslný úrovně, takže za mě už je to jakoby spolupodílnictví na tom, když se něco nepovede, tak ty zprostředkovatele by dneska z mého pohledu měli být trestně a právně odpovědní za to, že tam ty peníze dostali, protože pokud mám takovouhle provizi, tak prostě můžu si to myslet, ale za mě je to absolutně nesmyslný a měl bych nést potom svůj díl viny na tom, když se něco nepovede. A je to vlastně důvod, proč se k některým těm subjektům dostalo i tolik peněz, právě protože ty sítě začaly takhle strašlivě uplácet a díky tomu jim začaly ty peníze nosit. Na ve chvíli, kdy má 100 milionů a 115 milionů dám na začátku takhle na těch provizích a potom mám nějaký aparát, který jsem si tady za ty drahé peníze pořídil, to znamená, mám kanceláře, mám nějaký auta, mám nějaký zaměstnance, tak velkou část toho propálím v provozu a na tu investiční činnost, na kterou jsem si původně půjčil, mi zbyde třeba 30%, 50% a v tu chvíli se asi můžeme zodpovědět tu otázku, proč to potom na konci nevychází, protože z těch 30% toho základu se mi těžko šplhá zpátky na těch 100%, respektive navíc ještě, abych jako firma viděla nějaké peníze a to vlastně odpověď na otázku, proč to u některých firm nevyjde. Ještě jenom s těma provizema, i ty provize, pokud říkáš 10 až 15%, tak to je i možná ten důvod, proč dneska ty firmy si teoreticky půjčují za 20%, ale klient dostane třeba jenom 8, protože těch 12 dostane samozřejmě ten, kdo to prodává, jo, což je teda úplně padlý na hlavu, tady takový jako uplácení, ale je to tak, zase je to volný trh, že tak nějak se to prostě poptávka, nabídka.
Za mě úplně ne. Za prvé těch 12, 15, 20% se bavíme o tom, co zaplatí ta firma za ten dluhopis, a ten kapitál si půjčuje na nějakou dobu. To znamená, že se bavíme třeba o 2 až 3% rok. To znamená, že ve chvíli ten klient dostane 8%, tak ten náklad toho kapitálu je třeba 12%, což ještě jakoby není nic tragického. Tragické je, co se potom s těmi penězma děje, to, co jsme se tady popsali. Takže nejenom, že takhle odevzdám ten svůj desátek, dneska už více než desátek na ty provize, ale že vlastně ještě velkou část těch peněz spotřebu, v případě některých podnikavců i na osobní spotřebu. Takže si někteří podnikatelé tohoto typu, zejména mladší ročníky, se spletly dluhopisy, nebo takhle se spletly a spletou půjčené peníze s vydělanými penězi. Takže podle toho se potom nastaví ten svůj životní styl a myslím si, že spousta věřitelů ještě bude překvapena, za co se to všech, kam všude se ty penízky rozkutávaly. Přišlo mi právě, že to bylo takový, nebo možná ještě je, teď nevím, budeme se bavit i o té aktuální situaci teďka na trhu dluhopisů, ale že když byly ty nízké úrokové sazby, byl velký hlad, velká poptávka po těch dluhopisech, které nesly třeba aspoň 5%. Pamatuju si prostě i rizikové dluhopisy, které nesly prostě 4-5%. A spoustu těch firm si z toho udělalo takovej ten, jo, trošku jako feťácký prostě styl, že se jim to dařilo teda rejzovat, zjistili, že je velmi lehký takhle narejzovat kapitál, ale třeba nebyli schopni ten kapitál dobře alokovat, nebyli schopni vlastně na něm udělat nějaký výnos a v podstatě třeba i ty původní dluhopisy spláceli penězma z nových dluhopisů, ne z těch vlastně dokončených projektů, exitovaných firem a tak dále. A vlastně se z toho udělal takový trošku jako kolečko, kdy to vlastně začíná vykazovat prvky toho letadla, jo, kdy vlastně reálně ta firma nevydělává ty peníze a jenom vlastně vyplácí a čeká na něco. Nevím, jo. Tohle, co popisuješ, je vlastně smutná realita některého trhu a myslím si, že pro lidi, kteří nejsou insideri jako já nebo prostě jiní lidé z toho trhu, který se na něm pohybují na denní bázi, je vlastně nemožný to rozlišit. Protože je vlastně nemožný rozlišit, jestli to, co tady popisuješ, to znamená, že já jednu dluhopisovou emisi referencuju druhou dluhopisovou emisí a tím se vlastně koupím čas, je vlastně zcela standardní a normální podnikatelský prvek. Dělají to tady obrovské nadnárodní skupiny, dělají to stejně banky, dělá to tady CPI, dělá to tady prostě, představíme se ty největší hráče české, kteří vydávají dluhopisy a dělají vlastně úplně to stejný. Není to špatně. Tam není špatně to referencovat dluhopis novým dluhopisem nebo referencovat svoje dluhy. To je naprosto v pořádku a je to legitimní proces. Blbý je, když se takhle kupuje jenom čas a tam opravdu záleží na tom, jakoby, kolik z těch celkových aktiv nebo z té celkové bilanční sumy té firmy jsou ty dluhy a jestli je vlastně schopná ty dluhy obsluhovat a někdy budou sumy splatit, anebo jestli ne. A to už se opravdu dostáváme do jako oblasti, která je strašně těžká určit. Zda se jedná o tu firmu, která vlastně má legitimní podnikatelský plán a vlastně udržitelný podnikání a ty dluhy se referencuje. A nebo jestli se bavíme o tom, že je to prostě dneska už přesně tak Ponziho schéma a máme tady několik emitentů, kteří dneska tady ty znaky vykazují a je to vlastně o tom, že se jenom kupují čas. Je to o tom, že vlastně už ví, že ty peníze vlastně nikdy nejsou schopni vrátit a jenom se dostávají do té dluhové spirály a vlastně natahují tím ten, nebo oddalují tím ten svůj konec. Což jako je smutná realita, ale bohužel taková je. Asi i třeba ta zadluženost té firmy může být dobrý parametr, na co to si pak ještě, když tak řekneme, pe mně zrovna napadlo, pamatuju si, když si, myslím, ty si vydával ten článek, teď nevím, jestli ty nebo Ondra Záruba, ale mám pocit, že ty, o tom, jak Arka vlastně chtěla koupit MM Reality, nebo se chtěli nějakým způsobem spojit a psal si vlastně, že jedna předlužená firma kupuje druhou předluženou firmou a tam opravdu jsme se bavili o tom, že Arka prostě zadluženost, já nevím, 97% vůči vlastnímu kapitálu, MM Reality dost podobně, jako jo. Nakonec teda Arka to nezvládla, MM Reality teda běží a nějak to prostě zvládli. Nevím, už jsem se nekoukal, jakou mají bilanci a jak jako finančně na tom jsou, ale tak tohle je taky takový jako vtipná ukázka, kdy se to může zvrtnout. No. Je to tak, ale zase ještě teď
Ještě bych tady rád zase podotknul, tohle je jev, který zase jako funguje dneska celosvětově a vlastně bylo to způsobený přesně tím, jak jsi říkal, ty s těma drogama. My jsme tady opravdu, já jsem to nazýval v nějakém článku pro Hospodářské noviny, co jsem psal, jako nekončícím drogovým večírkem, ještě 2 roky zpátky. My jsme se tady zvykli na éru levných peněz, super levných peněz vlastně a oni absolutně pokřivili trh a já už jsem to vnímal jako nějakou delší dobu. A ve chvíli, kdy vy si vlastně půjčujete extrémně rizikový kapitál takhle levně a ve chvíli, kdy se potom nejse zdraží, dneska podle mě jako není nenormální situace, podle mě půjčovat se na hypoteční úvěr za 6% je naprosto normální. Nenormální bylo si půjčovat za 1,6%, to prostě absolutně to křivilo ten trh, ale bohužel tady centrální banky se shodly na tom, že prostě takhle to jako bude a fungovalo to tady nějakou dobu. A ekonomický cykly, když jsem studoval ještě, tak se říkalo, že jsou 8letý, jo, ekonomický. A my jsme tady měli vlastně nějakých 12, 13, 14 let bezmezného růstu. No tak teď je jasný, že se prostě ta mince obrátila a ten trend se obrátil. A teď se vlastně musíme zvyknout na tu novou realitu, kde ty peníze zase mají nějakou hodnotu. No a to sebou samozřejmě ponese, jak už dneska vidíme, v oblasti bank a spousty dalších firm, nejenom na tom dluhopisovém trhu, i na tom akciovém. Sebou ponese spoustu firm, kterých se ukáže vlastně, že ten jejich business model byl neudržitelný a fungoval právě jenom díky tomu, že tam byl příliv stále nového kapitálu, spekulativního kapitálu do jisté míry a vlastně díky tomu ty firmy mohly fungovat a fungovaly. A teď se vlastně ukáže, teď přijde vlastně ten zlomový moment v těch dalších letech, v tomto dalším roce, ukáže se vlastně, kdo plaval na ní. No a pojďme si popsat tu aktuální situaci teďka na trhu dluhopisů, protože já mám pocit, že už skoro rok máme vlastně poměrně vysoké úrokové sazby, základní úroková sazba České národní banky, dvoutýdenní repo je na 7%, což zjednodušeně určuje jakousi cenu peněz v ekonomice. A říkalo se, že právě pokud začnou růst úrokové sazby, a třeba i bezpečný státní dluhopis, já třeba český státní dluhopis si dneska podle mě můžu koupit, nevím s jakým, podle splatnosti, ale myslím někde kolem třeba 5% a dalo by se říct, že v úvozovkách je to jakási bezriziková nebo nízkoriziková prostě jako, jo, nějaká hodnota. A pokud vedle toho, teda, jak jsme se bavili o těch úrocích, že firmy by měly si půjčovat, prostě, který si dneska půjčují zase pořád stále za 8-9, tak by si měly půjčovat třeba za 15-16. A měl by se jim prodražit vlastně ten. A říkalo se, že to bude mít obrovský vliv na to, že ty firmy popadají, že prostě opravdu to bude problém, ale bavili jsme se o tom, že těm firmám dál se daří, i přesto, že na spořícím účtu mám 5-6% bezrizikově, tak lidé půjčují pořád peníze firmám za 8, 9, 10% a zatím jako nevidím nějaký velký problém nebo velký pády. Jak je to to možné? Souvisí spíš s ekonomikou, už zase jako s firmní, to už se dostává zase na úroveň spíš jako firmních financí. Vždycky je samozřejmě nějaká setrvačnost na té firmě a hlavně u nás je to ještě potom velká nefunkčnost insolvenčního zákona. Já v podstatě ve chvíli, kdy jsem podnikatel a vím, jakoby, že už nejsem schopen splácet nebo obsluhovat ty své dluhy, tak už bych měl na sebe vyhlásit insolvenci. To se u nás vlastně neděje. U nás na sebe ti podnikatelé vlastně bojují do poslední chvíle a způsobují tím obrovský škody vlastně těm svým věřitelům, protože tím, jak jsou zahnaný do toho rohu, tak právě roztáčí tu provozní spirálu, odměňovací spirálu, co se týká, nebo odměňovací zprávu, tím myslím, co se týká kuponu pro toho investora a vlastně kupují si tím jenom část, ale ta trajektorie té ekonomiky vlastně je daná. A je to o tom, že to trvá poměrně jako dlouhou dobu, než ta firma, než to letadlo vlastně jako na tu zem dopluje a narazí. Takže si myslím, že ta doba, kdy se ty krachy těch i dluhopisových emitentů objeví ve své nahotě, tak bude až tenhle a příští rok. A je to z jednoduchého důvodu. Ten boom těch dluhopisů byl v roce 2017-2018, kdy jsme si řekli, 2013 to vzniklo, 2015 byly ty úplně první ti pionýři, 2017-18 vlastně byly ty další firmy, které se to vlastně chytily a napodobovaly pak ty firmy, které vznikly v minulosti. Ty, které vznikly v minulosti, si myslím, že dorostly do fáze, kdy jsou schopny to zvládnout, už mají dostatek zkušeností
a chytli prostě nějaký růstový cyklus toho trhu a díky tomu vlastně byli schopni se zaplatit ty své průšvihy, které stejně jako každém jiném podnikání v průběhu bylo potřeba zaplatit. Ale pak jsou ti napodobovatelé a ti vznikly právě tady v těch letech 2017-2018, už chytli jenom konec toho prudce růstového období na těch trzích a tam si myslím, že se budou dostávat do velkých problémů. A ještě k tomu tvému dotazu, vlastně typicky není problém, žádná firma neskončí vlastně na tom, kolik peněz dluží, ale ona vždycky skončí na cash flow. A to znamená, že ve chvíli, kdy mám i extrémně špatnou firmu, která je opravdu jako černou dírou na peníze, vlastně tam můžu ty peníze házet lopatou, tak díky tomu vlastně ale můžu tu firmu ještě prodlužovat to její stádium té klinické smrti nebo finanční smrti třeba klidně o 2 roky. Takže on bude prostě nějakou dobu trvat, ještě než se vlastně ukáže, které ty schémata a které ty firmy a jejich podnikatelské modely byly neudržitelné. A očekáváš teda jako větší počet firm, které se dostanou do problému, než co známe za poslední roky? Určitě ano. Je to prostě věc, která je nemilá, ale bohužel k tomu kapitalismu patří. Takže stejně tak, jak některé firmy z toho výjdou vítězně, tak některé z toho výjdou s prohrou a skončí v insolvenci. A bude to ještě nějakou chvíli trvat, než se nám tady ty všechny schémata objeví, ale budou to ještě minimálně jako jednotky miliard korun, možná i vyšší jednotky miliard korun, o které tady investoři přijdou. Pokud se ale bavíme o tom, že nás čeká v období, kdy vlastně teprve se firmy začnou dostávat do problému, tak asi nebude úplně takhle jako selským rozumem, když nad tím přemýšlím, zrovna teď ideální doba začít nakupovat ve velkým dluhopisy nějakých jako firm, který právě mají špatný cash flow, jsou hodně zadlužení a tak dál. Tím se dostávám zpátky na začátek na tvou otázku, jako jestli investovat do firmního dluhopisu. Ano, ve chvíli, kdy tomu rozumím. Jestli tomu nerozumím, tak by do toho investovat neměl, ale to platí pro jakékoliv jiné investiční aktivum. Proto nemám rád tu mediální zkratku, která se v posledních měsících právě s tím, jak se tady některé ty schémata začínají objevovat, začínají se dostat mediálně do popředí. Že vlastně jako firmní dluhopisy rovná se zlo, není tomu tak, jo, je to prostě o tom, že ty dluhopisy jsou hezký a jsou ošklivý a jsou investoři, kteří jsou naivní a kupují si to a znám investoři, kteří tam už třeba přišli historické o peníze a stejně potom další peníze do toho dluhopisu dají a je to i z hlediska toho nejenom těch provizí, které jsme si tady už popsali, ale i z hlediska toho, že vlastně dluhopis z pohledu českého retailového investora je ten svatý grál, je to vlastně to nejlepší, nebo je to vlastně přesně to, co on hledá. Já jsem se díval na nějaký žebříček oblíbenosti investic v České republice a za mě je to naprosto obskurní. Tři nejoblíbenější investice v České republice jsou nemovitosti, zlato a bitcoin. Jako to ve mě inklinuje, nebo mi říká, že vlastně Češi v globálu jsou absolutně finančně negramotní. Protože tohle jsou jako velmi riziková aktiva, kterých si musím prostě být vědom toho, jak se chovají a to, že se jim to líbí, neznamená, že je to správná investice. Nebo to, že to považují za správnou investici, neznamená, že to správná investice je. A ty dluhopisy jim vlastně nabízejí nějakou odpověď na otázku, dá se do toho investovat za málo peněz, i za 10 000 korun, nese to pevný výnos, což je nejdůležitější, to je alfa a omega českého investora, on nesnáší jakýkoliv pohyb ceny, takže proto jsou pro něj s prostým slovem podílové fondy, ať už nebo akcie, nebo spousta jiných investičních nástrojů, které jsou naprosto běžné a používané na západ od nás. A pocit bezpečí, protože vlastně ten dluhopis jako takovej ve mně už evokuje pocit toho, že to je vlastně konzervativní nástroj, takže já si vlastně kupuju a si peníze ukládám konzervativně. Hey, garantovaný. Protože tam je vlastně strašlivý riziko, tak to už se málo uvědomuje. Ale já vím, že spoustu lidí začíná volat skrz třeba právě ochranu těch drobných investorů a ochranu spotřebitelů, že by se to mělo nějak regulovat, že by se třeba měla možná ten zákon upravit, nebo prostě, hele, volá se ČNB, měla bys něco dělat, politici, měli byste prostě něco dělat. Je to na místě? Mělo by se teda něco dělat, mělo by se do toho zasahovat, a nebo spíš prostě teda investovat do nějaké finanční gramotnosti a prostě vysvětlovat těm drobným investorům, že by do toho neměli dávat všechny úspory, nebo by do toho neměli investovat vůbec? Za mě nemá. Jo. Souvisí to opravdu jako s nízkou finanční gramotností Čechů
a s jejich naivitou a hloupostí. Jako já to prostě řeknu tady, jak já to vidím. Ve chvíli, kdy někdo investuje veškeré své úspory do jednoho firemního dluhopisu, byť se mu líbí, tak je to prostě jeho chyba. Je svéprávný z mého pohledu, bylo to jeho investiční rozhodnutí a to, že se ten dluhopis mu byl nabídnout, je jedna věc, a to, že on tu smlouvu podepsal a ty peníze tam poslal, tak je jeho věc. A jeho investiční rozhodnutí je svéprávný jedinec, takže musí být odpovědný za svoje činy. Takže jakoby na jedné straně samozřejmě je strašně špatně, že tady klienti a investoři budou přicházet a přichází a budou přicházet o svoje peníze v oblasti firemních dluhopisů a stejně tak oni budou přicházet v oblasti rezidenčních nemovitostí, zlata, bitcoinu, akcí a jakýchkoliv jiných investičních aktiv. Jenom se prostě jenom záleží vždycky na úhlu pohledu. A je to prostě o řízení toho rizika ve chvíli, kdy nebudou ty investoři s prominutím hloupí, budou diversifikovat, budou si kupovat jen věci, kterým rozumí. A to je prostě podle mě alfa a omega každé investice. Rozumím tomu, tak do toho můžu investovat. Nerozumím tomu, no tak to nechám někomu jinému. Já taky nerozumím všem kryptoměnám, proto do nich neinvestuju. Jednoduchý, prostě nerozumím, neinvestuju. A zvýšující se přesně říká, že zvýšující se celková finanční gramotnost, to znamená, že se tady začnou víc využívat akciové fondy, ETFka, ty nástroje, které jsou dneska stovky let vlastně ověřený, jejich funkcionalita, mají nějaký přesný legislativní rámce, ve kterých se ty firmy musí držet, mají tam nějaký práva a povinnosti, tak prostě v tu chvíli, kdy ten klient do toho dluhopisu, byť blbýho, investuje 5% svého majetku, což je podle mě správný poměr toho, co já můžu dát do firmního dluhopisu, pak se mi přece nemůže nic stát. Ve chvíli, kdy já s těma svýma penězma mám svůj milion a mám třetinu byť v nemovitostních fondech, třetinu v akciových fondech a třetinu dluhopisových, vlastně se mi vůbec nic nemůže stát. Ale ve chvíli, kdy to někdo kupuje blbě a má pocit, jako že tím vyhrál, tak v tom případě pro mě ale patří mu to. A to je úplně stejné, co já vidím u té Arky. Ta Arka vlastně fungovala na hamižnosti i velmi bohatých a velmi zkušených investorů. A bylo to jenom o tom, že v době nulových sazeb oni prostě nabízeli dvouciferný výnos a na rok. No a prostě ti investoři to kupovali. A znamená investory, kteří tam zaučili prostě jako v desítkách milionů korun. A jako slovy klasika, je to marný, je to marný, je to marný. Já jsem rád, že to říkáš, že to je hlavně o finanční gramotnosti, protože já si myslím, že mám stejný názor, proto i mám tady ten podcast Finance prakticky, kde se snažím dávat těm lidem ty tipy a informace a zvyšovat jim tu finanční gramotnost, aby si na to dávali pozor a že Díky za ne to. vždy, a ne vždycky další regulace vlastně může tomu spotřebiteli pomoct. Často je to i naopak, když vlastně se to přereguluje, tak naopak spíš to potom jako uškodí nejenom těm spotřebitelům, ale i těm firmám, tomu trhu, tomu kapitálu a tak dále. Určitě ano. A co se týká firmních dluhopisů, takže nebo na to reagovala. Dneska ty požadavky, které jsou kladeny na ty firmy vstupující na ten regulovaný trh, to znamená ty, které vydávají dluhopisový prospekt, jsou dneska pod drobnohledem. Oni vám v tom prospektu rozepíšou opravdu to jako do nejmenšího detailu, vlastně do konkrétních projektů třeba. Opravdu jakoby se tam udělal kus práce, takže není to o tom, že by jako ČNB zaspala. Je to o tom, že ve chvíli, kdy se to samozřejmě nepovedlo někdo do toho investovat, tak automaticky, jak je česká mentalita, tak volá samozřejmě po nějakým tom viníkovi, hledá toho viníka. Přece viník nemůžu být já, že jsem blbej investoval, viník musí být někdo jiný, buď je to ta firma, což samozřejmě může být pravda, anebo je to ta zlá ČNB, která mě vlastně tím neochránila. Nemůže všechny chránit, není to její úkol. A tady ještě, když jsme se bavili o těch prospektech, tak tady, když si dám do Google ČNB dluhopisový prospekt, tak hnedka druhá stránka po reklamě ze sauny je, tak mi vyjede registr prospektů. A tady vlastně teda na stránkách ČNB registr prospektů, tady můžu najít teda všechny dluhopisy, které mají teda prospekt. Tady jsou nějací emitenti, můžu si to najít i podle názvu, podle Když dáš jenom vyhledat, ISINu tak se a ti tak vlastně dál. zobrazí seznam. A tady vlastně historicky jsou všechny dluhopisové prospekty, které kdy byly schváleny. Takže každý jeden dluhopis, který se vlastně smí v té veřejné části nabízet, má schválený dluhopisový prospekt a je to dluhopis určený k veřejné nabídce, tak tady ho najdu. A potom, jestli si můžu přiřát polívčičku, všechny ty informace najdou lidi i na dluhopisáři, protože to je projekt, který jsem zafinancoval, vznikl a provozuju ho od té doby a slouží vlastně přesně tady tím způsobem. Takže když se potom dáš záložku dluhopisář, což je nabázená herbář, jenom je to s firemními dluhopisy, ta druhá záložka nahoře, tak v tu chvíli tam budou loga
firem, respektive jejich seznam, může si každý dle svého, tak a ve chvíli, kdy se zvolím jakéhokoliv dluhopisového emitenta, tak tady máte všechny. A vlastně všechny ty informace, o kterých jsme se bavili, že jsou potřeba zveřejnit, tak tady jsou na jednom místě. Jo, a mě aha, jsou super. pravidelně aktualizovaný a jsou rovnou i ke stažení. Takže když bychom se teď podívali, jestli tady někoho rozklikl, tak vlastně na začátku vidím, co ta firma dělá. Vidím její základní ekonomické ukazatele, což je to, co jsme si řekli, že je ta alfa omega. Tady se můžu podívat na to, jak se té firmě daří nebo nedaří. A když pojedu dolů, tak tam jsou vlastně všechny dluhopisové prospekty a emise. A ještě když si najedu na prospekt nebo emisi, tak tam je proklik. A já si hnedka můžu stáhnout i ty konkrétní emisní podmínky nebo celý ten dluhopisový prospekt. Dalo nám to hodně práce, stálo to hodně peněz, ale dneska je to prostě projekt, který mi dělá radost, který si myslím, že přispěl ke kultivaci toho trhu a vlastně hodně zjednodušuje ten rozhodovací proces těm investorům. Hele, a to děláš ručně, nebo to máš přes nějaký jako API napojený, že jsi, jak? To je všechno ručně. Všechno ručně. Stálo nás to stovky a tisíce hodin práce. Dneska je tam, nevím, asi 2500 dokumentů ke stažení. Jedná se o zhruba 144, mám pocit, že je dneska dluhopisových emitentů historicky, kteří na českém trhu nabízeli dluhopisy. A samozřejmě některé ty profily nejsou úplně jakoby k dnešnímu datu aktualizované a snažíme se na půlroční, čtvrtletní báze, prostě minimálně u těch, kteří jsou úspěšní a kteří působí na tom trhu dále, tak i na častější bázi aktualizovat. Takže ty data jsou up to date, jsou aktualizovaná. Tak to se přiznám, že jsem teda ani nevěděl a jsem teda příjemně překvapen. A to je super, Martine. To je fakt super. Že opravdu, takže pro ty, co poslouchají v podcastu audio, tak když si dáte dluhopisář, .cz, bez diakritiky, tak najdete v podstatě všechny podstatné informace o dluhopisech. Já často ten web používám právě na třeba tvoje bond show, které píšeš, kde právě popisuješ jednotlivé třeba firmy, jednotlivé emise a i s nějakým doporučením prostě mám investovat, nemám investovat, jaký je tam riziko, ale to, že opravdu jsem schopný najít seznam vlastně všech prospektů, všech firm, které vydávají nějaký dluhopisy, přečíst si základní informace o nich a tak dále, tak vlastně nic jiného nepotřebuju. Takže pokud mě někdo bude nabízet nějaký dluhopis, přijde za mnou někdo z nějaký společnosti, tak si tady dám prostě vyhledat, najdu, můžu si prostě něco přečíst a podle toho si můžu třeba vyhodnotit nějaký další informace pro mě, přesně jestli tak, mám do toho investovat nebo ne. Ten důvod, proč jsem ten web zakládal a spouštěl a financoval, byl přesně tenhle. Čím dál více lidí, až ze strany finálních investorů, nebo koncových investorů, nebo finančních prostředkovatelů, vlastně povolalo po tom, že ty informace je těžký najít, protože musím vlastně jít na Českou národní banku stáhnout ten prospekt, který, jak jsme si řekli, je 150 stránkový napsaný právní češtinou a je strašně těžký se v něm orientovat pro lidi, kteří tomu nerozumí. Musím jít na justici, podívat se, jestli ta firma má nějaký výkazy, v některých případech je to takřka detektivní práce, musím se podívat, co ta firma vlastně dělá, kdo jsou vládící osoby. Je tam spousta mezikroků, takže tohle jsme se vlastně snažil jako zjednodušit a takhle to dát všechno na jednom místě. Tím neříkám, že je to dokonalý, sám to mám ještě jakoby, mám nějaký vize, že by se to dalo posunout ještě jako o nějakou úroveň vejš, ale myslím si, že ten základní informační rámec to plní. Ale to je super, díky za tady ten projekt. Pojďme se ještě pobavit o tom nakonec. Kde vlastně, když teda, my jsme si říkali, že jsou nějaký finanční distribuce, kteří mě ten dluhopis můžou nabízet, ale kde já se s takovýma dluhopisama firemníma teda můžu potkat? Kde se to všude prodává, nebo kde to můžu nakoupit? Jak to funguje? Já si dovolím tady dát úplně jednoduchý měřítko. Krom toho, že jsme si řekli o tom, rozumím finančnímu výkaznictví nebo nerozumím, tak kupuju nebo nekupuju. Nebo obecně u investic, prostě rozumím té investici a tomu fundamentu a tomu pozadí, nebo nerozumím, tak bych do takové věci neměl investovat, když ji nerozumím. Tak i ty dluhopisy se v podstatě dají rozdělit dneska do dvou skupin. Prošlo to rukama nebo očima nějakého zkušeného analytika, nebo neprošlo. Takže když se budu bavit o dluhopisech firemních, které jsou v nabídce bank, pojišťoven, investičních fondů, obchodníků s cennými papíry, tak to jsou dluhopisy, které splňují nějaký základní kvalitativní požadavky. Proto v těch nabídkách tady těch regulovaných subjektů jsou. Když si budu kupovat firemní dluhopisy tady z toho ranku, tady z té skupiny,
V podstatě neřeknu, že žádná z těch firm neskrachuje, může, ale to riziko je naprosto minimální oproti tomu, co se nabízí těmi jinými pokoutními způsoby. Proč se ty dluhopisy jenom ještě zbořím jeden marketingový nebo prodejní argument všech prodejců dluhopisů. Ve chvíli, kdy ta firma je úspěšná a má skvělý business model a je vlastně jako tak krásná, jak se tváří na tom papíře, tak proč se pro ty peníze chodí přes nějaký zprostředkovatele a přes takovouhle pokoutnou cestu, prodává to přes nějaký internetový tržiště, má na to call centra, posíláme maily neznámým lidem, vlastně je to v podstatě spam, když vlastně je tak jako skvělá, tak v tu chvíli přece by měla jít na nějakou nejmenovanou banku nebo investiční společnost a říct, my děláme tohle, a oni řeknou, tyjo, tak to děláte skvěle, kluci, tak kolik chcete poslat. Jo, takhle to funguje ve světě kapitalismu, ve světě podnikání. Ve chvíli, kdy něco nesplňuju, tak pak musím mít to pokoutnou cestou. Takže pokud mám dát retailovým investorům jednu radu, prostě je to jednoduchý. Absolutně ignorujte jakýkoliv nabídky firm dluhopisů, které nejsou nakoupeny v nějakém fondu, nejsou v tom OCPčku nebo obchodníky s cenými papíry, nebo nejsou na bíce bank, nejsou na burze. Jednoduchý. Pak prostě se mi nemůže stát, že by se nějakým zásadním způsobem spal a přešel o peníze. Ve chvíli, kdy jsem teda střelec, nebo tomu rozumím, nebo teda chci i přes tady ty rizika, která se uvědomují, si kupovat firmní dluhopisy jednotlivý, pak v tom případě je to o tom, že musím si být schopen zanalyzovat ten fundament a to pozadí, zjistit si to pozadí. A můžu si je koupit dneska vlastně přes nějaký internetové tržiště, přes ty maily, přes poradce, nebo přes nějakou reklamu. Takže v podstatě, ale většinou jsou to dluhopisy nevalné kvality. Ale dalo by se teda říct, že všechny tady ty firemní dluhopisy, třeba i ty takzvaný podlimitní do toho 1 milionu euro, jak jsme se tady bavili a tak dále, nebo nějakých menších firem, které se neobchodují na burze a tak dále, tak vlastně do nich investují převážně investoři, kteří vlastně by do nich vůbec neměli investovat. Je to vlastně úplně opačně, než by to mělo být. Je to tak. Že v podstatě do těch malých firem, kde vlastně podstupuji velký podnikatelský riziko toho emitenta, tak bych měl investovat jako kvalifikovaný investor, ale pak je samozřejmě taky otázka, jestli je... portfolio. A pak je otázka, jestli ale jako kvalifikovaný investor bych chtěl být vlastně věřitelem, jestli spíš bych tam pak nechtěl vstoupit třeba equitou jako podílník na tom projektu, na té společnosti a tak dále, že zase. Ale to možná se právě neděje, proto... To už seš o tu úroveň dál, ale teď si právě krásně vystihl realitu našeho dluhopisového trhu, proč se tady daří i některým tady těm šmejdům, protože ti lidi tomu prostě nerozumí a kupují si věci, které by se vlastně nikdy kupovat neměli. Ale protože jsou ti zprostředkovatelé dobře zaplaceni, tak se to k ním nějakým způsobem vždycky dostane. A jak jsme se tady řekli, vlastně je to to, co ten český investor vlastně schání a kupuje a má pocit, že je to ta konzervativní záležitost. A ten dokonalý investiční nástroj, ale dokonalý investiční nástroj neexistuje. Prostě neexistuje dobrá investice bez rizika. Takže v podstatě drobný investor by neměl chodit vůbec do přímých nákupů dluhopisů, měl by třeba nakupovat dluhopisové fondy, kde je nějaký třeba portfolio manažer, který to prostě vybere za něho a rozumí těm výkazům a tak dále. A má rovnou v tom fondu i diverzifikované portfolio, protože je otázka, do kolika těch dluhopisů já bych měl investovat, abych měl diverzifikované portfolio. Odpovídá se vlastně to, co jsme tady řekli. Jo. Myslím si, že portfolio každé, investiční portfolio každého jednoho člověka by mělo být nějakým způsobem široce diverzifikované mezi jednotlivé třídy aktiv. To znamená, mělo by tam být nějaké zastoupení nemovitostí, akcí dluhopisů, případně nějakých alternativ. A pouze z té dluhopisové složky by potom ty firmní dluhopisy měly tvořit zase nějakou část. Když teď budu brát nějaké průměrné klienta, tak třeba to může třetina. A z té třetiny toho majetku by zase drtivá většina z toho by měla být právě v těch fondech, právě z toho důvodu, který jsi říkal. První je, že se tam platím někoho, kdo odfiltroval ty základní problémy potenciální, které tam jsou a vlastně placený za to, nebo já se jako investor platím za to, že tomu rozumí a že mi tam vlastně nenakoupí žádnou hloupost. A druhá věc je právě ta diverzifikace. Já když si koupím dneska, pošlu 50 000 Kč do dluhopisového fondu a jedno jestli jakéhokoliv správce v aktivu, se budu bavit o českém fondu
podle české legislativy a bude diversifikovaný, tak si tam nakoupím těch dluhopisů 30, 50 a ve chvíli, kdy zkrachuje jeden, tak se mi vlastně jako reálně nic jako moc nestane prostě. Ale ve chvíli, kdy já si nakupuju ty dluhopisy jednotlivě, tak měl bych vlastně fungovat stejně jako ten fond, měl bych těch dluhopisů měl nějaký úplně 5-10 a jak jsme si řekli, myslím si, že firmní dluhopis je opravdu doplněk portfolia, nikoli jeho nosná část a měl by tvořit maximálně jako jedna firma v mém portfoliu, jeden dluhopis jedné konkrétní firmy by měl tvořit maximálně jako nižší jednotky procent mého portfolia, 2, 3, 4, 5%, zase podle toho, jaký já jako investor mám přístup nebo postoj k riziku. Což je vlastně docela vtipný, protože pamatuju si, že často se jako marketingově říkalo, do našeho dluhopisu můžete investovat již od 50 tisíc korun. Jsme dostupnější drobným investorům, ale podle toho, co si říkal, že bych měl těch dluhopisů mít třeba 10 a do každého dát maximálně třeba 2-3%, tak už jsem... hodně bohatý člověk. Tak přesně tak, jo. A pak se potkávám pak s tím, byly ty příběhy, hele, přišel za mnou prodejce a já jsem měl stavební spoření, na něm jsem měl 300 tisíc a on mi řekl, hele, to prostě zruš, tady mám super dluhopis a on vyměnil stavební spoření za dluhopis. V tom dluhopisu dostal o 2% ročně, ale s úplně jako odlišným rizikem, naprosto nesrovnatelným, jako jo, za to, co dostane za tu prémii, co dostane navíc, no, takže... A to je druhá věc, jo. Ten investiční trojúhelník se taky nedá očurat, prostě vždycky je to o nějakém vzájemném průsečíku prostě rizika likvidity a výnosu. Odpověď, jestli se máme bát investovat do dluhopisů, určitě ne. Dluhopisy jsou normální, legitimní prostě nástroj, legitimní cený papír, který do toho portfolia patří a hrajou určitou roli, ať už korporátní, státní nebo jakékoliv jiný, ale musím si prostě dávat pozor, do jakých firem, do čeho vlastně, komu půjčuju ty peníze a co za to dostávám. A pokud bych to měl teda zhrnout, pokud i přesto chci investovat do tady těchto firemních dluhopisů, tak mohl bys nám zhrnout, když se teda rozhodnu investovat do těchto dluhopisů, i když jsme si řekli, že bych třeba úplně neměl, tak na co si dát pozor. Vypíchneš nějakých třeba top 5 věcí, na co se podívat, na co si dát prostě pozor, podle čeho se rozhodovat. Běžným investorům říkám, běžte opravdu tou cestou těch dluhopisů, které byly nějakým způsobem prověřeny. To znamená, ještě jednou tady zopakuju to, běžte prostě cestou fondu. Dluhopisy do portfolia, jak se řekl, určitě patří. Naopak dneska a v blízké budoucnosti na nějakém 3 až 5 letém horizontu přináší neuvěřitelně příhodnou, jako velkou investiční příležitost. Takže pokud máte nějaký peníze a chcete konzervativně vložit na 3 až 5 let, prostě nějaký dluhopisový český dluhopisový fond. Ideálně nějaké kombinace právě státní dluhopisy, firmní dluhopisy vám, si myslím, na krátkém horizontu nebo na kratším horizontu jako udělá radost v dalších letech. A v případě teda, že nepůjdu cestou fondů, tak bych šel teda cestou minimálně těch dluhopisů, které byly ověřeny, to znamená visí mi pod nějakým obchodníkem cenní papíry, můžu se koupit v bance, můžu se koupit na burze. A pokud bych šel ještě do té podskupiny, teda jakoby jak je potom vybírat, tak tu chvíli opravdu je to takřka detektivní práce, otevřete se dluhopisář nebo musíte se vlastně prostudovat ten dluhopisový prospekt, je to vlastně alfa omega a chápu, že studovat po večerech 150 stránkový dokument není pro každého, ale myslím si, že ve chvíli jste se rozhodli, že máte do toho dluhopisu investovat své úspory, je to dobře strávený čas a vlastně v tom dluhopisovém programu, v tom prospektu najdete vlastně všechny důležitá data, které byste měli vědět. To znamená, je tam popsaná historie té firmy, je tam popsáno v jakém oboru působí, co ten obor, v čem je jako silný a co jsou naopak jeho slabé stránky, na co si dávat bacha v blízké budoucnosti. Jak ta firma vlastně fungovala historicky, jestli vydělávala ty peníze, jestli tady 20 let a historicky vydělala hromadu peněz na té svojí činnosti, v tom případě ten dluhopis bude asi v pohodě. V případě, že je to firma, která vznikla před rokem a jde to zkusit za cizí peníze a nikdy v tom oboru nepodnikala, no tak asi ne, není to dobrý nápad tady té firmě dát peníze. Je to opravdu takřka detektivní činnost. A troufnu si tvrdit, že v 90% případů potom na konci, když
když si tímhle martyriem projdete, tak dojdete k tomu vlastně, že ne, nemá to cenu, protože ten nabízený na výnos 8, 9, 10% neodpovídá. Prostě absolutně neodpovídá tomu riziku, které jako investor podstupuje. Já jsem tady ještě našel svoji starší prezentaci, když jsem ještě školil živě v době předcovidové, ale měl jsem tam jeden slide na znaky podezřelých a rizikových dluhopisů. Firma nezveřejňuje účetní závěrky, má velmi krátkou historii podnikání, firma prostě rok, dva a najednou si půjčuje 20 milionů. OK. Neprůhledná majetková struktura, anonymní majitel, nevím, kdo to vlastní, vysoká zadluženost, nízký nebo záporný vlastní kapitál, láká se na vysoké zhodnocení, vyšší než je běžné, často se používá slovo garantované, zajištěné a podobné ekvivalenty. Pod to by ses podepsal? Určitě ano, všechny ty věci jsou důležité a podepsal bych se pod ně. Řekl bych to jednoduše, toto vysoké zhodnocení. Vyhněte se jako retailoví klienti, kteří nerozumíte té problematice všemu, co nese více jak dvojciferný výnos. Tu inflaci stejně neporazíte a ve chvíli, kdy vám někdo nabízí dvojciferný výnos v kombinaci s tou provizí, tak to v překladu znamená tak strašný náklad na ten kapitál, že si nedokážu dneska představit podnikatelskou činnost, kde by se tohle dalo vydělat a hlavně, nebo takhle, krátkodobě ano a dlouhodobě je to neudržitelné. Martine, děkuju moc. Já si myslím, že jsme to tak nějak zhrnuli v kostce. Já jsem spokojený. Co ty? To musí posoudit jiní. Ale myslím si, že jo, bylo to moc příjemné povídání. Děkuju za pozvání a doufám, že se z toho někdo něco odnese. A někomu třeba zachráníme nějaký peníze, no, což je vlastně stejný důvod, stejná věc, jako jsem kdysi zakládal ten dluhopisář. No. Třeba jsem někomu nějaký prachy ušetřil. Když minimálně jednomu člověku tak to stálo za to. Máme tady ještě zpětnou vazbu z LinkedInu. Moc díky, příjemně strávený čas a hodnotné informace. Takže minimálně tomu jednomu na LinkedInu zdravíme a jsme rádi. Martine, ať se ti daří. Děkuju za tvůj čas, za tvoje znalosti, za tvoje projekty, za dluhopisář.cz a ať se ti daří třeba někdy v budoucnu zase naslyšenou. Ahoj. Děkuju, měj se hezky. Shledanou. No a jsme u konce. Máme za sebou další díl podcastu Finance prakticky. Téma bylo, jestli se máme bát investovat do dluhopisů. Doufám, že jsme vám na to aspoň trošku odpověděli. Pokud se vám tato epizoda líbila, tak budu rád, když mě napíšete nějakou zpětnou vazbu. Když mi dáte třeba hvězdičku nebo nějakou recenzi na Apple Podcast či jiných platformách. A já se budu těšit zase příště u nějakých buď dalších live streamů nebo jiných typů epizod podcastu Finance prakticky. Díky za přízeň a hlavně investujte opatrně.